Ahoj, ahoj, vítejte u Elitu. Máme tady další krásnou misi. Tentokrát se jedná o cover. Abychom... Máme někoho takhle takedown. A je to systém, který... Ten no systém, ta stanice je... ta stanice je anarchistická, takže... si nemusíme moc dělat hlavu s tím, že to je, že to je, že ty věci tam budou na nás potom vypsané nějaký bounties a prostě to tam můžeme úplně celý si podřídit. Takže, tak, plán je takový, přistanu, vypnu alarmy, vypnu všechny ty systémy a v momentě, co se tohle zadaří, tak první, co udělám, tak dostanu toho po komdu a pak až ty ostatní, načtu jejich bounties, nějaký looting a nazdar. No, vidím, co, jak ta stanice vypadá, já nevím, nevím, co to je za ten druh stanice, jestli je to nějaká velká, malá, nevím, píšou tam military threat 2, myslím, takže by to nemělo být až tak brutální, ale když se podívám tak na, na to zadání té mise, tak z toho jsou úplně krásný, to hlavně 10 těch manufacturing instructions, to je to, co potřebuju na vylepšování zbraní hodně a obleku. Takže proto si to vezmu, proto jsem tu misi teda vzal v první řadě. Už teď vidím při tom přistávání, že ta gravitace bude větší, takže budu se dát pozor na to, že to nebude moc vertikální, to skákání. Nebo takhle skákání bude vždycky vertikální, ale že to můj gameplay nebudu toho moc úplně zneužívat, jako vždycky. Ta anakonda tady lítající. Doufám, že tam nebude dělat moc. Že tam nebude dělat moc velký to zlo. Je tady anakonda a Viper. Jo. Uvidíme, kam nás to dovede. Každopádně, měl bych být čistý, neměl bych mít žádný bounties na sebe, takže skenování je v pohodě. A já musím se dostat do toho, jak se ta věc jmenuje, tak přesně tam. Pro ten power regulator taky, že jo, to budu chtít samozřejmě, když už jsem tady. To je taková ta super multilateral. Myslím tohle z toho, ze který budu mít nejen prachy, 10 těch, jsem usmlouval 10 těch systémů, ale ještě navíc si budu moc přilepšit, vylepšit it. Tak, jepa to tady funguje. Tak, tohle týpka se bojíme trošku. Takže první, co uděláme, tak budeme muset najít opravdu nějaký ten... nějaké to místo, kde vypnou ty alarmy. No, vidím CMD. OK. Tak, tamhle máme jednoho, se rovnou začnu skenovat. Tamhle máme druhýho, a tě máme pořád. Tak, tamhle ještě šel nějaký jeden. Jo, tamhle. Kristý. Tohle máme naskenovanýho. Paula, já to měl líp. Každopádně, ups. A ty jsi přesně toho, koho hledám. Ty ne. No, a tady jsou dva. A to je zrada. A já potřebuju, tam to vypínat nebudu. Jak se vlastně jmenuje ten člověk, po kterým jdu? S tím jsem přečíst to jméno. Edward Ayala. Takže jako Herbert, chápu to správně. A, to je zrovna on. OK.
Griffin. Paula. Další. Ježiši Krista, kolik jich tu je. OK, tohle bude těžší, než jsem se myslel. Ale nevadí. Ale nevadí. To musím vymyslet, no. Někdo mě vidí? Takže pro změna plánu. Jaký potřebuju zabezpečení, abych byl sem? Myslím, že jedničku nebo dvojku. Jedničkářů je tady spousta. Nulák. I'm gonna run you through the scanner. Okay. Okay, nothing's come up. Go on. No, je vidět, že to military je tady spousta postaviček, jedničkář, dělo mě děsí trošku. Tak. Co pak je tady? Trošku se na to tady taky podíváme. Tak to je to stroj, teď nebudeme vůbec zkoušet, když je tady ten Goliath. Jsou ty panely, tohle je. Myslím, že ten panel není tam, ale potom. Musím to zjistit, no, takže. Provést někoho na skenování, když tady všichni jsou, koukají na mě. No, to je to bude těžší. Teď bych mohl. Ne. Nothing to report. Just a minute, commander. No, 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 šup, šup. This won't take long, just a quick scan. Vstám na tím věcem, mám vlazu. All right, you're good to go. Thank you. Jdi. Tak. Jsme si značně zjednodušili práci. Tak. Security, tam bude ta... Ne. Trojka, ok. Back up a bit, would you? Jsem oblídnou, jak to tady chodí. Jo.
Tak, ten půjde teď někam do háje. Což je pozitivní. Takže já se můžu nechat naskenovat bezpečně tady od ní. Nebo jí. Prostě jako... Tyhle další. Trojkovi. Pretty well for us these days. It'll be some other system's turn soon enough. In the meantime, I'm gonna take advantage of it. Fair point. If you got a decent stake in the game, you could make a fortune. Hmm. It's good catching up. Bye. Stay there, Commander. Not from around here, are you? Let's see what you're about. Scan detected. Nothing. Nothing to report. You're clean. No. Yeah, jsem se vyšestil alarmy. Move. Teď můžu udělat svůj move. Úplně kosm. Jo, jde zajím. Shield offline.
Shoop, shoop, shoop. Schiete, schiete, schiete. Shield online. Tak. Už mi dochází. Čtyři mám jako, takže... Tak, to je přesně důvod, proč potřebuji vylepšit tu zbraň co nejvíc. Tak, ale budu muset tohle vypnout. Taky hlavně budu potřebovat ty náboje. Hodně jich teď na mě naběhlo tady. Tak, ale potřebuju ale úplně... Už máme na poslední dva náboje, jo? Připomíná Eliena, tohle bomba. Sakra. Kde jsou náboje? Tady, ne? Jo. Nic není. Tam jsou ty operations akorát. Tady už to důvěrně známe. Ale skříky. No, něco tu je. Tak. Tady ještě jedna skřínka, taková. Hodně důležitá skříka, tady bývá hodně pěkných věcí vždycky. Oh. Suit schematic, ship schematic, building schematic, vehicle schematic. Tak. No každopádně. Můžu na chvilku do lodi. Ještě chvilku jednou semka do toho. Tohle místa, tady je všechno a data. Stáhnul jsem data, nestáhl. Akorát to nejsou žádný asi zajímavý úplně. Tak, každopádně všechno by mělo být vypnutý. Alarmy, systémy, všechny. Takže po mně nebude střílet žádná automatika. Já mám radost, že se mi to povedlo, že jsem to přežil. Si vzpomenul na svoje začátky, oh yeah.
Tak. Když se to stáhne, tak já se zatím podívám, jak to tady vypadá. Complete. Mám z toho zatím dobrý pocit, tak jestli to teďka ta hra spadne, tak budu pěkně naštvaný. Tak, stahuji. Linda Mile. Nemohu vidět, radši budu opatrnější. Tak. Ne, že by mi to vadilo, by jsem prostě naběh, no. A já teď potřebuji do lodi narvat tam z ty věci, a možná ne, možná bych vycestoval. Nebudu pokoušet své štěstí. Vlastně budu, já chci power regulator, že? Takže si to potřebuji čistit nejdřív, protože jinak mě svarbnou všichni. A to není to, co bychom chtěli. Tak. Tady je co? Tady bude ten power. Tady někdo? That was gunfire. Okay, no. Kako. Místo právě na ty věci. Ale myslím, že jsem se nahrabal dost. No, vypínat to ještě nebudu, protože to by mě teď začaly svarmit tady úplně brutálně. Každopádně máme tu cestu připravenou. Tak. A teď se musíme dostat do lodi. Něco udělám. Teda. Tak. Potřebujeme to tady vyházet ty věci. Tak. Už se mi to se hromadí, jako jo, budu muset dělat potom nějakou čistku, každopádně. Jo. Unscanned, to byl nějaký vědec tamhle. Tak. Rodriguez. Tak já to vezmu od těch habitátů, protože potřebuji co nejméně těch. Tamhle jsou dva. Spousta věcí, a já budu chtít hlavně grafín. Takže. A
aguts ty můžu. To je volné množství aguts. Protože to fuka, to se dá prodat, že jsem v anarchistickém systému. Můžu prodávat boje cokoliv. Setu. Nebudeme to... Ale grafín si brát budu. Ten se mi fakt hodí, grafín, jo? Takže... Oh, tolik krásného zboží. Místo. Spousta grafínu. Metal coil, tak. Jsou tady data někde, nejsou ale ještě skřínky zapomenutý hlavně. Metal coil, grafín. Ty krása, asi já fakt musím do té lodi ještě a zpátky. Tohle je moje loď, tak. Myslím, že jsem byl v těch asetech mnohem hodnější teďko. Jsem bral jen ten grafín. Tak, nějaký data tu máme. Pokračování Dallas. Tak. Zpátky vlezeme do habitátu. Tak. A Infinity, to je droga. Ještě byly nějaké věci, které jsem nemohl si vzít, takže... Oh, not, možná jsem se splet. Jo, tady z toho už nechci teď nic. Ne, že bych to nechtěl, ale... Oproti Skyrimu tohle hra má opravdu... Jak to říct? Omezený. Tak. Držme si palce. Vstoupí dovnitř. No. Vždycky leknu těch svých vlastních dveří, jako jo. So? Tak jo, třetí. Ta hudba, zase už je to alarm, jo. Vystřelili po vlastní lodi. Okidoki. What the fuck? Bounty detected.
20 000, teda 8. No, rychle se dobijeme. Or not. No, tady to bylo. Pojď. Čup. Tak. Tak pojď. Venkovní střílení má nevýhodu, že je docela dost brutálně slyšet. Tak, místnosti s bedínkama jsou moji kamarádi. Myslím, že jsem si docela dost teďkom pomohl, co se týče toho. Zase jenom přepnu chvíličku okno, jsem se podíval, jak to, jestli to nahrává. To už fakt není moc, jako... Kdo? Grafín. Nic víc než grafín, tak. Strašný štěstí, že... Ale hloupelec. Že... Po mně nejde ten... To je ten. To nejde. Prostě to je jako těžký. No jako jde, ale já to neumím ani. Je tak brutální. Tak. No a já si jdu pro ten power regulator teda, jo? Vypadá, že už tady skoro nikdo není. Jako to jsem to vzal docela zavrubně. Jako. Vidíme. A tady ještě někdo je? Jo, to je tamhle ta. Sniper. Tak, zkusíme to metrou plíže. Neboli připlížit se. Tamhle Lyle. Ahoj, Lyle. I want to make sure you had your scan detected. Tady má někdo pasmu. No. Buff. On naštěstí bude ignorovat tenhle ten, jinak bych byl už mrtvej. No, pojď. You made a big mistake. Co mu se nepovedlo teda úplně mířit? Jsou tady nějaký komanda dobrý tyhle. To má 5 nábojů, nebo 6. Ty kráso.
se vyřešit nějak jinak. Bych si nejradši vzal sebou do toho, do. Tak. Tak, rychle se dobijeme. No, jdeme na ten power regulator. Takže tady máme připravený dvířka. Tady si připravíme dvířka. Tady si připravíme dvířka. Tady si připravíme dvířka, pokud možno vevnitř. Tak, rychle dobijeme. Deaktivujeme a vypadneme. Ale dataport, jsem se ani nevšiml. No, kostička, co? Transmitter, OK. Tak. Jo, tady bylo tohle. Tak. No, posílej, posílej. 11 vteřin ještě. Dobrý. Myslím, že všechno důležité už máme. Tak fajn. Mě zajímalo, jestli tady někdo přežil v té základně vůbec. Jsem ještě nebyl moc na té druhé straně. Možná tam někdo vyleze, ale... Už to nebudu řešit, prostě rovnou. Mizím. Tak. Honem, honem. Tohle čekání je vždycky takový nejvíc. Prostě nejvíc, no. Tak. Ale za chvilku nastane můj oblíbený záběr. Já prostě miluji, jak to začne pařit, když se to vypíná, to je úplně nádhera. Tak. Když jako podívat se po západě můžu, jestli jsem ještě něco nepřehlíd, ale jako... Řekl, že už není nějak moc co, že jo. Toto jsem si vzal. Bych mohl maximálně vypustit atmosféru. Aby nebylo tolik slyšet. Co? Všecko? Otvírat dveře. Tak, ještě se rychle dobijem. Z poslední zbytku energie. Tak. Yes. Tak, hotovo. A my zíme. Ship under attack? What? Kým?
Okej, okay, na tu ship dismissnu, když zjistím, jak se to dělá. Tak. Tak, jdeme zpátky. Aby mi ji nerozbili, že jo, radši. Co, tady byly někde náboje? No, to jsem se mohl nechal vřený. Tak, někde mi sem jde. Tyjo, tiché. Mizím. Nazdar. Tak a prostě zmizíme, zdrháme úplně. Vypneme tohle, nepotřebujeme. Šup, šup, šup. A hop. A nechám si pak přistát z lodí tamhle na ten kopec. Aspoň mě nehoní ty velký ty. Ještě jich tam hodně zbylo, alebo přijeli noví. Myslím, že už mě asi honí, nehonějí, ne? Teď, že už jako jsem v klidu. Jo. Takže já jenom tamhle vyběhnu na ten horizont někam. Nebo ušetřit energii, proto jsem vypnul ten štít. To bylo hodně zrádný, jak měl říct střed po té lodi. Se mi nelíbí. Tak. Myslím, že když to stojíme, tady jsem docela to není nikdo, ne, to je anténa, jo. No, dobrý. Tak zkusíme zavolat loď. Medical ship. Zavěj, kde přistane. Hm, tady. Jak je na tom ve zdraví, doufám, že... No, skimr mě, ne to neštve. Tak, přistáň. Kam to pošle? Je tady furt lítá ta anakonda, tohle je ten Viper. A budu věřit, že mě budou ignorovat. Každopádně. No, půlku mi vzali. Mršuny. Tak. Board. A plnej nahoru, prostě. Nebudem to vůbec. Zpátky do toho našeho systému. Kvukuje. O, no to přímo tamhle, tak, to je krásné. Tak. Ale splněno. Úplně krásně, tak jak jsem si to představoval. Teďko, než doskočí do toho systému, tak se podívám, co vlastně jsme z toho získali všechno. To, že mi začnou střílet po té lodi, to mě překvapilo. To je pro mě poučení pro příště. Peter's Home, moc daleko to není. Tak. Transactions, takže. Kolik jich máme, no? To něco, to by šlo. To by šlo. Změnilo se něco tady v tomhle. Mostly defenseless, jako, ale už tam mám pár milimetrů v tom mostly defenses. Tak uvidíme, no. No, každopádně tohle bylo taková mise. Protože bylo krásně zadaný tohle. Takže
se mi hodí ten prostředek, to Manufacturing Instructions. 10 jednotek je dost, protože já mám jich asi 6 a potřebuji 15, že jo? Takže to, jenom touhle misí já získám to, co potřebuji na vylepšení té zbraně. Jo, a pak ještě budu potřebovat nějaký grafín právě nebo něco, proto jsem ho bral. No, a to by mělo být všechno. Takže děkuji zatím za pozornost a zase při nějakým dalším gameplay se budu těšit. Čau! Just got the notification. He really came through for me on this. I imagine you'll need to spend that on more fuel. Whatever you're in the market, don't want to be caught up. Sure, take a look around. Anything else you need? Maybe next time. I've got a little more opportunity if you're interested. If I were you, I'd make a hasty departure once you're finished. Never mind. But if you know anyone with less. If you're looking to help some folks out, I've got here's hoping this kind of job is in your wheelhouse. The job's still open if you change your mind. Got a job. This sort of thing is happening more and more of late. Plenty of people would jump in an opportunity. Oh, hey, if you can't help with this, I don't want to think about what will happen. Right, yes, the details.